Jediný čistě bublinový podcast v České republice. A na Slovensku. Dopadlo to? Jak to dopadlo? Já nechápu, že ho furt necháváme dělat ty otázky. Já taky ne. Bubliny, malý a velký bubliny, všechny bubliny zachráním, bubliny! Sympatický tomuto autorovi Honza, děkuji, zdravím tě. Je to názor. Stejně jako ten Ford s tím penisem. Opět mlčetí zlato. Proč si se mě tady děláte prdel celou dobu? Dámy a pánové, krásný dobrý den. Vítejte u poslechu podcastu Quiz Please, jediného čistě kvízového podcastu v Česku a taky na Slovensku, kde si vždy jeden z nás připraví kvíz pro zbylé dva a ti pak soutěží a odpovídají na otázky, které si ten, kdo připravuje kvíz, připravil. Dnes jsem já, trošku jsem se do toho tak zamotal hned na začátku, ale to nevadí. Připravil jsi to dobře. Jo, děkuji. Dnes jsem v té pozici moderátora já, Vojta, a mám tady také dva soutěžící. Prvním z nich je Kuba. Ahoj, Kubo. Ahoj, já přemýšlím nad tím, jak říkáme, že jsme jediný čistě kvízový podcast v Česku a na Slovensku. A je docela možný, že jsme třeba i jediný čistě kvízový podcast, já nevím, v Rakousku, nebo v Ghaně, no je to možné, nebo v Indonésii. Pokud nás posloucháte z tady těchto končin světa, tak nám to prosím napište. Jo, stran statistiky, která se objevuje na Spotify, tak máme z takových jako zajímavých zemí, prostě třeba jsem tam jeden poslech. Ano, je to tak, no, Spojené státy tam jsou a právě jako některé i takové úplně země, že je třeba pomalu i hledáš na mapě. Ano, objevují se tam. Ale pozor, mě by teďka zajímalo, jestli to jako není způsobeno tím, že někdo jede na dovolenou a poslouchá nás na dovolené. Pokud to děláte, tak jsme za to strašně rádi. Poslouchejte nás, blíží se léto, pokud někam pojedete, vozte si Quiz Please sebou. A poslouchejte nás na dovolené dál, protože díky tomu budete mít krásnější dovolenou. Ale pojďme zpátky k našemu pořadu, tak jak ho známe. Co nás čeká? Čeká nás přibližně 70 vědomostních otázek, kdy čekají nás také 3 bonusová kola, 3 tematická kola a taky si řekněme, jak jsme dopadli minule, protože... A já bych ještě to vstoupil, já bych chtěl říct, že druhým soutěžícím je Honza. Já jsem tě nepředstavil. Ne, nepředstavil. Tak a dalším soutěžícím je Honza. Ahoj, Honzo. Ano, jsem jako rád, že nejsem tady jako odstrčen někam jako na kraj, že kromě moderátora a jednoho soutěžícího jsem tady i já. Ahoj všichni, ahoj Technicky Kubo. za to sedíš teďka jako uprostřed nás, jo, takový tady my tam máme tak jako do rohu a ty sedíš uprostřed, takže na kraji rozhodně nejsi, Honzo, nebuď hned jako takhle vztahovačný. Já nejsem vztahovačný, já jsem byl smutný. Tak Honzo, já věřím, že tě rozveselí nějaké otázky a taky tě může rozveselit to, že v dlouhodobé statistice nejsi poslední. Poslední jsem já se 4 vítězstvími, ty jsi na druhém místě s 5 a na prvním místě je zatím Kuba s 8 vítězstvími celkem. Taky si můžeme rovnou říct, že jeden z vás přidá poslední bod do této sezóny, protože příští týden nás už čeká finále, kdy si tady tuhletu jarní sezónu rozsekneme, kdo je jejím skutečným vítězem. Vojto, akorát ty si nám slíbil teďka, že máš pro nás připraveno spoustu otázek. Já mám jednu otázku pro tebe. A je. Ty si totiž na začátku druhé série říkal, že druhá série, cituji, bude patřit Vojtovi. Co se stalo? No to si řekněme příští týden. Dobře, to je pravda, Honzo, tohle se ještě může stát. To jako, je pravda. Ježíšmarja, takhle to říká. Každopádně takhle dlouhý úvod jsme opravdu už dlouho neměli. Pojďme na první bonusové kolo, kterým je rozehřívačka. V rozehřívačce má každý z našich soutěžících přesně minutu na to, ať získá co nejvíce bodů. Já budu rychle za sebou klást otázky a soutěžící budou odpovídat. Pokud budou mít odpověď správně, získají bod, pokud ne, tak já řeknu správnou odpověď a budu číst další otázku. Podle toho, jak se pánové připravili se svými stíratelnými tabulkami, tak začínat bude Kuba. Tak pánové, připravil se tady Honza, zase demonstrativně tady ukazuje svoji tabulku. Ne, nedaví mi, normálně to budeš přát, já budu začínat, mě to nevadí, jo? Já si jednou začnu a pak už budeš začínat ty. Dobře, pojďme na to. Kubo, jsi připraven? Jak nikdy. Ale, tak pozor. Tak to, no, se omlouvám, to se zvědavě. Mě to tam vletělo samo. Tady se nekradou jenom otázky. Jako tady se to krade úplně hromada. Tak jako, vymysli si nějakou svoji vlastní hlášku, Kubo, jo? Dobře. Naposledy. Omlouvám se, šéfe. 2 minuta začíná teď. Jaké struny najdeme na běžném ukulele? Dlouhé. GCEA. Jak se jmenuje rychlá postřehová hra od Alby, kde je cílem najít společný symbol na kartách? Double. Správně. Jak se nazývá elektrárna, která se nachází na katastrálním území Loučné nad Děsnou?
Dlouhé stráně. Správně. Jak se nazývá arabský oděv, který zakrývá vlasy, ramena a dekolt, ale nechává... Burka. Je to hijab. No. Který český herec nastoupil na konci roku 2023 do zápasu nejvyšší basketbalové soutěže za tým BK Ivan Trojan. Opava? Správně. Který výrobce sladkých nápojů drží mimo jiné patent na výrobu specifického druhu tenisové rakety? Wilson. Pepsi Cola. Kterou chorobou na C se zabývá diabetolog? Cukrovka. Správně. Jaká je nejposlouchanější skladba na Spotify od skupiny Blink-182? What the fuck? All the Small Things. Který prvek v periodické soustavě prvků má značku 2TV? Wolfram. Správně. Která země má nejvíce časových pásem? Rusko. Správně. Co do českého překladu znamená název obchodního řetězce Decathlon? Deku si kup. Desetiboj. Deku si kup? Deku si kup. Ale tak oni tam prodávají vlastně i deky. No já vím, já mám deku z Decathlonu. Máš deku z Decathlonu? No. A je Že jsi si příjemná? koupil. Koupil jsem si. Ne, já mám ručník z Decathlonu, ale on dá se jim i přikryt, jo. Jo, dá. Už jsem se párkrát jako přikryl ručníkem. Decathlonu? Takže tohle to sedí. Jo, tak dopadlo to, jak to dopadlo? Honzo, kolik získal Kuba bodů? Já to řeknu, že Kuba získal 6 bodů, ale taky věta, dopadlo to, jak to dopadlo, nezní úplně pozitivně. To je takzvaná tautologie, že? Je. Prostě, to je prostě výraz, který je vždycky pravda. Dopadlo to, jak to dopadlo. Prostě tak A tak to je. 6 bodů není vůbec vlastně špatné, je to takový nějaký Jakoby, dejme to průměr. Jako není já to, bych asi si představoval, kdyby tam byla třeba 8 nebo 9, ale 6 bodů beru. bere 6 bodů. Tak tím pádem si teďka vem i stíratelnou tabulku a poprosím tě, aby si psal body Honzovi. Ty tady sleduješ mouchu, která nám tady lítá nám ve tady studiu. fakt jako A je to fakt velká obří moucha. moucha, no, a tak se přišla podívat. Otázka, jestli něco ví. Tak podrobíme jim nějaké otázce. Já se jí na něco zeptám určitě. Dobře. A rovnou se teda zeptám tebe, Honzo, jestli jsi připraven. Řekni jak nikdy. Já bych to řekl, ale Promiň. teď už to říct nemůžu. Jo, promiň, já si Jo. to pokazil. Tak to přetočíme a... Jsem připraven tak, jak jsem ještě nikdy předtím připraven nebyl. Jo, a nám tady k té mouše se ještě přidala zkouška siren, kterou Zkouška slyšíme siren, tady. ale to možná slyšíme jenom my. Jo, Jestli je to neslyšíte, tak to neřešte. Každopádně tím pádem víme, že za 10 minut bude i v Olomouckém kraji. Přesně tak. Ježiš, to je hodně... Pokud jste pravidelnými posluchači, hodně tak daleko. tady tohle to víme. Ale my to strašně protahujeme. Honzo, jsi připraven? Stejně to víme. Tvá minuta Ano. začíná právě teď. MPH je jednotkou čeho? Miles per hour. Takže rychlosti. Který invazní druh hmyzu se v září 2023 poprvé uhnízdil v Česku a musel být zlikvidován? Sršně. Správně. Na kterém kontinentě se nachází Kuvajt? Azie. Správně. Král cizinec je přezdívka jakého českého panovníka? Lucemburský, někdo nevím. Jan Lucemburský. Ve kterém městě je pohřben Jan Amos Komenský? Kadaň. Narden. Který herec stvárnil Willa Turnera ve filmové sérii Orlando Pirati z Bloom. Karibiku? Správně. Které zvíře je v latinském pojmenování označeno jako říční kůň? Nevím. Hroch. Jak se nazývá místo, kde sedí během tenisového zápasu rozhodčí? Ne, vůbec. Empire. Jak se za minulého režimu jmenovalo oficiální povolení pro vycestování ze země? Výjezdní doložka. Správně. Co pěkného si můžete poslechnout v Mexiku podle písně Michala Tučného? Muziku. Správně. Ve kterém městě se vaří pivo Bakalář? Nevím. Rakovník. Které vydavatelství vydalo karetní hru Zbodní salát? Nevím. Mindok. Jaký nástroj používáme k obnovení činnosti srdce elektrických... Defibrilátor. Správně, ale už po časovém limitu. Jo, ta Měl sirena očividně trvá déle než minutu, protože začala ještě pořád trvá. Nevím, jestli ji slyšíte, asi ne. slyším. Já ji slyším. Jo, já jsem teďka úplně nemluvil s tebou, Vojto, ale děkuji za Já reakci. každopádně se jako přiznám a tím jako to nechci nějak jako zlehčovat, že mě to hrozně rozptylovala ta sirena. Jakože tím nechci omlouvat svůj výkon, ale nemohl jsem se soustředit. Fakt. A já se jako musím dát Honzovi trochu za pravdu, že mě to trochu rozptylovalo při čtení Já jsem otázek. dělal čárky a vůbec mě to nerozptylovalo. No, Naprosto, tak, ještě mě to podporovalo, ještě to ve mně vzbuzovalo pocit, teďka to houká fakt hodně, pocit toho, že chci dělat čárky. Jo, a kolik čárek si udělal, Kubo? Udělal jsem 5 čárek Honzovi. Dobře, takže aktuální stav je 6-5 s těmito bodovými zisky. Půjdeme do prvního tématického kola. V tematickém kole mám připravených 10 otázek, 5 pro každého. Za každou správnou odpověď získáte 1 bod. Všechny otázky budou mít společné téma, které vám za chvíli prozradím. Když jeden z vás nebude vědět, tak odpovídat bude moct ten druhý a získat tak bod pro sebe. Začne ten, kdo má zméně z rozehřívačky, což je aktuálně Honza, byť jenom o bodík. A to téma,
které jsem si pro vás připravil, jsem se nechal inspirovat komentářem z některého z našich předešlých dílů od našich fanoušků, kteří tvrdili, že se moc často objevuje populární hudba v podobě Taylor Swift a na rockové a metalové žánry moc prostoru není. A tak jsem si připravil téma rock, metal a k nim přidružené žánry. A já vím přesně, o který komentář jde, protože v tom komentáři zaznělo, že je nejvíce sympatický tomuto autorovi Honza. Děkuji, zdravím tě. A vlastně jsem přemýšlel nad něčím podobným, takže pojďme na to. Já bych chtěl říct, že v žádném komentáři v historii našeho kvízu nezaznělo, že by byl někomu nejsympatičtější Kuba, jo. A já to chápu. Jo, ale jako já si myslím, že to nebude těma lidma. Ne. Je to jakoby takovým přenosem mezi mnou a kamerou, který mi prostě nelichotí. Jo, to je přesně ono. A teď zrovna začali mít rádi, jak tam dělal Honza tu ruku. Pro audioposluchače, tak Honza zamával před kamerou a zakryl tak Kubovi obličej. Pojďme na první otázku, která směřuje k Honzovi. Honzo, tento hudební skladatel, narozený 5. ledna 1969, používá pseudonym složený z filmové hvězdy a taky známého zločince. O koho jde? Filmová hvězda a známý zločinec. Bruce Willis Al Capone. Ten to není. Já si myslím, že by to mohl být Marilyn Manson. A to je samozřejmě správná odpověď. Vlastním jménem Brian Hugh Warner. Narodil se do silně konzervativní křesťanské rodiny, sám ale náboženství úplně nenáviděl. Svou personu a alter ego v podobě Marilyna Mansona vytvořil, aby se co nejvíce vymezil vůči křesťanské třídě americké společnosti. Znáte Mansona? Samozřejmě. Jo, on má ty žebra vyoperovaný, aby si mohl udělat pěkný sobotní večer. A nejen sobotní. Já jsem byl dokonce na koncertě Marilyna Mansona. Tak, jo. A předváděl to tam s těma žebrama? Nepředváděl, já jsem právě potom odešel, protože jako chápu. Člověk tam jde jako kvůli něčemu, jako co chce vidět a nakonec. Tak to si dost pravděpodobně odešel před vyvrcholením koncertu. Ne, vydržel jsem celý koncert. A bylo to dobré? Jo, bylo to dobré, ale jako přece jenom já jsem na něm byl v době, kdy už nebyl úplně na té svojí špičce, přece jenom ty drogy a tak se na něm jako nějakým způsobem podepsali. Takže asi bych raději na něj zašel v období třeba v roce 2000 až 2005. To si myslím, že jako, že předváděl lepší show. Jo, akorát to ti bylo 0 až 5 let. No jasně, ale já jsem na něm byl vlastně v roce 2018. Jsem byl na Nova Roku v Rakousku. Pojďme dále. Druhá otázka, ta jde za tebou, Kubo. Přibližně půl roku po smrti Kurta Cobaina založil bubeník Nirvány Dave Grohl novou rockovou skupinu, ve které až do současnosti je hlavním zpěvákem a také kytaristou. Jakou skupinu mám na mysli? Uh... 30 Seconds to Mars. Ne, to je Jared Leto. Dobře, já to neposlouchám, no tak to je. Jsou to Foo Fighters. Přesně tak, jsou to Foo Fighters. Honza získává svůj první bod v tomto kole. Celosvětového ohlasu dosáhli například písně Everlong, Learn to Fly nebo The Pretender, ale je to opravdu jako velmi známá skupina. Jo, ten název jsem slyšel, ale jako, že to má nějaký odkaz k Nirváně, to jsem nevěděl. Jo, tak on to založil prostě bubeník Nirvány, tak teď se dozvěděl něco nového. No, to tak bývá v kvízu. Je to tak. Pojďme na třetí otázku. Honzo, která skupina stojí za vznikem alba The Number of the Beast? Mám několik typů, ale s nimi to spíš jako něco od Iron Maiden. A to je správná odpověď. Honza připisuje už svůj druhý bod. Wow. The Number of the Beast je prvním albem Bruce Dickinsona, který nahradil Paula Diana. The Number of the Beast se stalo pro kapelu opravdu zásadním albem, které ji nejvíce proslavilo. Například magazín Metal Hammer ho označil za nejlepší metalové album všech dob. Pojďme dále. Čtvrtá otázka. Tohle není kolo pro mě. Tohle je můj tenis. Čtvrtá otázka jde... Tyjo, těsně. Jak jako těsně? Jakože... No, já jsem to nechytil. Jestli to někdo pochopil, tak to mi to napište do komentářů. Jo, dobře. Napište to. Čtvrtá otázka. Kubo, vyjmenuj alespoň 2 ze 4 současných členů skupiny Metallica. Ne.
to není správná odpověď. Zkusíš ty, Honzo? Taky ne. Ty jména těch členů těch kapel moc jako nevládám. OK. Je tam James Hetfield, Kirke Hammett, Robert Trujillo a Lars Ulrich. Slyšeli jste ta jména někdy? Lars Ulrich jsem slyšel, ale ale jako James ostatní ne. Hetfield já jsem právě jako myslel, že třeba James Hetfield a Lars Ulrich byste mohli dát, proto jsem chtěl 2. Jinak mimochodem víte, jak se Metallica dala dohromady? Sešli se a řekli si, pojďme založit kapelu. Ne, oni chodili do společného kroužku vyšívání. Ne, bylo to na základě inzerátu v Los Angeleských novinách, který podal právě bubeník Lars Ulrich a ti členové se na základě toho inzerátu potom mu přihlásili a složili spolu kapelu Metallica. No, a vyšlo jim to. A vyšlo jim to a jsou velmi úspěšní. No. Mimochodem, já jsem to pochopil, teďka mi to došlo. Já nevím vůbec, co tam jako... Minuta a 42 vteřin. Pěkně, Honzo, Říká to je... chronograf. Jo, říkám. Já se na to potom podívám ze záznamu, protože já vlastně vůbec nevím, co mezi váma proběhlo, já jsem se zrovna koukal tady do Ne, tak to nezapadne. Honzo, ty si řekl větu? Tohle je můj tenis. A já jsem řekl, to bylo těsně. Jo, chápu. Aha, jo, dobře. Pojďme dál. 5. otázka. Honzo, ve kterém roce se konal první ročník jednoho z největších českých festivalů Rock for People? Máš toleranci 3 roky. Já si tipnu 2001. Nejsi v toleranci. 2004. Také nejsi v toleranci. Bylo to ještě dříve, bylo to 1995. Věděli byste, kde se první ročník konal? Jako, zaprvé, já jsem už tady několikrát vyjadřoval svou nenávist k festivalům, které jako nemám rád. A když nevím, kdy to bylo, tak dost pravděpodobně ani nevím, kde to bylo. Tak já ti to řeknu, Honzo, bylo to na Atletickém stadioně v Českém Brodě. Zde se festival konal až do roku 2006 a pak se přesunul do festival parku na bývalé vojenské letiště v Hradci Králové. No a pokud posloucháte v den, kdy tento díl vychází, což je 12. června, tak jste možná právě na cestě na tento festival, takže já vám přeju, ať si ho užijete a pokud mě tam někde potkáte, tak mě klidně pozdravte. Tak. Umožní jim to, jo? Jo, rozhodně. Nebo můžete koupit Vojtovi pivo. Můžete, jenže to je skvělý nápad. No. To je skvělý nápad a můžeme si ho spolu vypít. Pojďme dál. 6. otázka. Kubo, jak se jmenuje skladba, kterou v originálním znění hraje folkrockové duo Simon and Garfunkel, ale do široké veřejnosti se dostal hlavně její cover v podání metalové skupiny Disturbed? The Sound of Silence. Správná odpověď, je to The Sound of Silence. Více než 50 let poté, co skladba v originále vyšla, ji zcoverovali Disturbed a cover měl obrovský úspěch. Disturbed ji pak předvedli v televizní talk show Conan a frontman kapely David Draiman obdržel e-mail od původního autora Simona, ve kterém napsal opravdu silný výkon v Conan show. Poprvé jsem vás viděl naživo, pěkné, děkuji. Takže tam je i tady tenhle ten příběh, kdy ten originální autor se pak prostě ozve tomu té skupině po 50 letech, která prostě nahraje tu samou písničku, jenom prostě trochu jinak a pochválí je. To je dobrý. Přijde mi to jako hodně pěkné. Je to hodně pěkné, ale třeba musím teda říct, že já miluju Simona Garfunkla, mám je fakt jako naposlouchané strašně moc. A ten originál je pro mě jako nenahraditelný. Souhlasím. A tu verzi od Disturbed prostě nemám rád. OK. Je to názor. Jo. Pojďme na 7. otázku. Honzo, jak se na 2 písmena nazývá podžánr metalu, který se vyznačuje kombinováním elementů heavy metalu s elementy jiných žánrů, zejména hip-hopu? Ta 2 písmena jsou NU, nu metal. A to je správná odpověď. Honza získává svůj 3. bod v tomto tématu. Průkopníkem nu metalu je skupina Korn, která ovlivnila další skupiny jako Deftones, Limp Bizkit nebo třeba Papa Roach. 8. otázka. Kubo, 27. října 2017 se v Hollywood Bowl uskutečnil koncert, kterého se zúčastnili například Blink-182, členové System of a Down, Avenged Sevenfold, Machine Gun Kelly, Bring Me the Horizon nebo Sum 41. Za jakým účelem byl tento koncert uskutečněn? Jaký to byl rok, pardon? 2017, 27. října 2017. 2017 chtěli bojovat proti hladomoru v Africe. To není správná odpověď.
2017. Já na to zkusím jít trošku od lesa, protože vím, že jako rok 2016 byl takový ten rok, kdy jako poumíralo prostě jako hromada celebrit, tak mě napadá, jestli to nebylo při příležitosti jako prostě nějaký jako vzpomínkový koncert na někoho. Já řeknu, nenapadám, jako nemám žádný lepší typ, vzpomínkový koncert na Davida Bowieho. Byl to skutečně vzpomínkový koncert, ale bylo to na Chestera Benningtona, zpěváka z Linkin Park. Z Linkin Park. Přesně tak. Název celé akce bylo Linkin Park and Friends Celebrate Life in Honor of Chester Bennington, který vlastně 20. července 2017 páchal sebevraždu. Měsíc předtím, 11. června, se v Praze uskutečnil jeden z úplně posledních koncertů Linkin Park. Já jsem tam byl a teprve měsíc potom jsem to fakt ocenil, že jsem jako Linkin Park ještě jako zažil. Jakože když tam byl, tak si to neoceňoval? Jako, že ten koncert byl skvělý, to takhle vůbec jako neberu, pak jsem se to užil úplně mega moc, ale teprve jako potom, když jsem jako zjistil, že už je to vlastně nezopakovatelné, tak teprve potom jako si člověk uvědomí, jak je dobré jako chodit na koncerty a chodit na akce a tak dále a jako užívat si ty věci, protože se některé věci už zkrátka nemůžou opakovat. To je moudré. Mám na to strašně moc gloss a fóru, který jsou naprosto za čárou, který si nechám pro sebe. Přesně. Já jsem se tady taky začal úplně uksichťovat a pak jsem říkal, ne, nic, mlčetí zlato. Tak jdeme dál. 9. otázka. Honzo, jak se nazývá fanouškovská zábava, kdy se během koncertu nejen rockových a metalových interpretů rozestoupí dav na dvě poloviny, tak aby uprostřed vznikl prostor a na vyzvání interpreta se proti sobě tyto dvě poloviny rozběhnou? Myslím si, že to je špatná odpověď, ale nemám v hlavě lepší výraz než mošpit. To není mošpit. Já jsem měl ten stejný výraz a nevím to. Mojžíšova válka se to jmenuje. Mojžíšova válka to není. Je to Wall of Death. Mm-hmm. Jo, ale jako mošpit je samozřejmě jako taky termín, tady, který je k Wall of Death blízko. No, dost často je Wall of Death a lidi se proti sobě rozběhnou a z toho pak vznikne ten mošpit. Super. To zní jako skvělá věc. Prostě. Jo, vemte děti na koncerty. Já jsem jako se párkrát Wall of Death zúčastnil a jako je to prdel. Pojďme na 10. otázku. Kubo, Pardon, jenom všiml si taky toho, že když jsem řekl vemte děti na koncerty, tak Vojta byl první, kdo se ozval. Jo, protože on by chtěl ve věku 0 až 5 na Marilina Mansona. Ono to dává smysl. Jo. Ale šel bych, fakt bych šel. Tak, co tam máš dál, chlapče? 10. Jak se nazývá proces, při kterém je během koncertu osoba předávána nad hlavami ostatních fanoušků, kteří podpírají a snaží se jí zpravidla dostat až k pódiu, kde osobu na hranici bariéry převezmou sekuriťáci a následně ji pustí zpět mezi diváky bočním koridorem? No já vím, že takový ten skok se jmenuje stage diving, ale který jako jehož výsledkem je to, co si popisoval, ale to se týká těch umělců a ne těch diváků, takže nevím. Říkám stage diving. Tak stage diving to není. Honzo, chceš odpovědět? Prosím tě, řekni mi to ještě jednou. Jak se nazývá proces, při kterém je během koncertu osoba předávána nad hlavami ostatních fanoušků, kteří ji podpírají a snaží se jí zpravidla dostat až k pódiu, kde osobu na hranici bariéry převezmou sekuriťáci a následně ji pustí zpět mezi diváky bočním koridorem? Pašování lidí. S tím stage divingem si byl jako blízko, ale toho, co jsem já hledal, tak je crowdsurfing. Já jsem to měl v hlavě. Jo, stačí to říct někde. Jo. No, couchsurfing, znám, no. Ne, je to crowdsurfing. Crowdsurfing. Nevadí, i tak jste... To byl vtip, jo, mimochodem, já to vnímám ten rozdíl. Nic, pojďme dál. Lidi se smějí určitě. Stejně jako ten Ford s tím penisem. Teď jsem to prozradil. Já. Jo. Kuba získal 2 body, celkem má tedy 8. Honza získal 3 body, celkem má tedy 8. 8. Za stavu 8-8. Už jsme tady zase. Jdeme do dalšího bonusového kola, kterému říkáme typovačka. V typovačce mám pro naše soutěžící připravených 5 otázek s číselnou odpovědí. Soutěžící budou své odpovědi psát na stíratelné tabulky, které mají před sebou a ten, který bude svou odpovědí blíže tak tomu správnému typu, tak získává bod. Témata budou různá, nicméně ta první otázka se ještě lehce dotkne toho předešlého tématu, kterým byl rock a metal. A já se ptám, kolik let bylo zpěvačce a herečce Taylor Momsen v době premiéry amerického rodinného filmu Grinch?
Grinch byl uveden 7. prosince 2000. Taylor Momsen ve filmu stvárnila postavu Cindy Lou Who. Jinak je Taylor zpěvačkou americké rockové skupiny The Pretty Reckless, pocházející z New Yorku. Mezi nejznámějšími písně této skupiny patří Make Me Wanna Die, Going to Hell, Heaven Knows nebo Kill Me. A já se ptám, kolik let bylo této zpěvačce a herečce v době premiéry Grinche. Vy už máte napsané odpovědi, já se ptám první Honzi, co jsi napsal? Já jsem napsal, že by mohla mít Sweet 16, takže 16 let. A Kuba tipuje? Já jsem říkal, že by mohla mít Sweet 11, čili 11. Opět mlčetí zlato. Jo. Tak, ta odpověď je ještě o něco nižší, takže bod získává Kuba. Správná odpověď je totiž 7 let, Sweet 7. protože Taylor byla narozena 26. července 1993. Pojďme na druhou otázku. Teď jsem zvědavý, co napíšete. A ona, v té době už vystupovala v té rockové kapele? V té době ještě nevystupovala v té rockové kapele, ale hrála tu malou holku v tom Grinchovi. Ne, to jsem v té době chodila jenom na Wall of Death. OK, 7, no tak akorát. No, tak jako nejvyšší čas začít, No, pokud si ještě nezačal. Druhá otázka. Jakou hodnotu má Hardy Ramanuchanovo číslo? Zopakuji, Hardy Ramanuchanovo číslo. Řeknu vám příběh toho čísla. Příběh Hardy Ramanuchanova čísla začíná v době, kdy britský matematik Godfrey Harold Hardy navštívil Ramanuchana v nemocnici a řekl mu, že jeho taxík měl nudné číslo. Ramanujan okamžitě prohlásil, že to není nudné číslo, protože je nejmenším číslem vyjádřeným jako součet dvou kladných krychlových čísel na dva různé způsoby. Jo, takže tedy Hardy Ramanuchanovo číslo se rovná 1/3 plus 12/3 rovná se 9/3 plus 10/3. Teď jsem vám vlastně řekl přesně to číslo, tak ho můžete napsat a už bych ocenil nějakou odpověď. No Honza teďka všechno, co měl, smazal. Přesně, já jsem to úplně přehodnotil tím příběhem. Součet nejmenších dvou krychlových čísel, tak já prostě řeknu... Ještě dej jedno číslo, pojď ještě. Aha, dobře, tak Kubo, ještě čekám na tvůj odpověď. Já už mám odpověď napsanou dávno. Skvěle, tak jo, tak jakou odpověď jsi měl, Honzo, předtím a jakou jsi napsal teď? Já nevím, jakou jsem měl předtím. Předtím jsem měl 6,2 Jo, něco takového. A teďka mám 1,02478. Takže 102 478. Ano, a Kubo, tvůj tip je? Já mám 22. Správná odpověď je 1729, to znamená, že blíže je v tuto chvíli Kuba a získává svůj druhý bod. Taky jsem se mohl zeptat, jaké číslo měl taxík, kterým tam ten Hardy přijel, ale to by nebyla taková zábava. No, protože tohle byla. Já jsem se bavil. Jo. Třetí otázka. Kolik zubů obsahuje trvalý chrup psů? Zuby jsou pro každého pejska naprosto nepostradatelné. Díky silnému zdravému chrupu je pes schopen trhat a kousat. Ostré špičáky jsou zkrátka chloubou každého chlupáče. Chrup prochází během psího života stejnou výměnou, jako je tomu u člověka. Mléčný chrup je postupně nahrazen chrupem trvalým. Honza už napsal své odpovědi a Kuba ještě něco kreslil. Ano, Kuba nám nakreslil pejska, to je hezké. Co jsi napsal ty, Honzo? Já bych řekl, že by to mohlo být součet dvou nejmenších kubických... 24. 24? Klidně to dopověz. Asi to nedám. Dobře, Kubo, ty jsi typl? Já jsem dal 28. Správná odpověď je 42, takže opět bod získává Kuba. Je potřeba získat body i v té prach z prosté typovačce. Mimochodem, kdybych se ptal na mléčný chrup, tak si typl, Kubo, úplně přesnou odpověď. Jo, tak ty jsi neptal, jasně, jasně, no, dobře. Čtvrtá otázka. Pojď. Kolik... Mám 3 ze 3? Jo. Yes. Kolik kilokalorií průměrně obsahuje 100 ml 70% absintu? Absint je tvrdý alkoholický nápoj, který se vyrábí z takzvané svaté trojice peliňku, anýzu a feniklu. Pro dochucení se často využívají další bylinky, například izop lékařský, meduňka lékařská nebo badián. Přirozeně má absint zelenou barvu, ale může být i bezbarvý. Já se ptám, kolik kilokalorií průměrně obsahuje 100 ml 70% absintu a opět už máme odpovědi. Co jsi napsal ty, Kubo? Já jsem napsal 1413. A Honza napsal? Pardon, 1430. Ano. A já jsem napsal 107.
107. V tuto chvíli je poprvé blíže Honza, protože ta odpověď je 430. 400, já jsem napsal 1430. Jo, tak ale... Ty jsi neříkal příště, tak tomu 1000 a napište správně. Ne, to jsem neříkal, Kubo. Já jsem to tam úplně slyšel, ale... Jo, ale to je třeba poslouchat, no, dávat pozor. Já jsem slyšel, ke správnému výsledku přidejte 1000 a napište to na tabulku, no tak dělám, že? No, tak... A říkal jsi, že to je prostě blbost, ale splnil si instrukci, že? No tak jedu podle zadání, že? No, které znělo ale úplně jinak, než jak jsi to slyšel. 5. otázka, poslední z typovačky. Ano. Jakou hodnotu má takzvaná druhá kosmická rychlost, kterou musí umělé těleso vyvinout, aby uniklo z gravitačního pole Země? Chceš to v jaké jednotce? Uveďte to včetně jednotek. To je, ale tohle nesnáším, když tohle děláš. Dobře, tak... Jako můžeš to dělat. Já to miluju. Můžeš to dělat, ale já to nesnáším. Rychlost, no povídej něco tam zajímavého. Jo, aby umělé těleso uniklo z gravitačního pole Země, musíme mu při startu udělit druhou kosmickou rychlost. Opustí tak sféru aktivity naší planety a přejde do sféry vlivu Slunce. Známá je také první kosmická rychlost, kde se bavíme o rychlosti takzvané nulové družice, jejíž oběžná dráha by ležela prakticky na povrchu Země. Ta má hodnotu 7,9 km v sekundě. A teďka jsem zvědavý, Vojto, jak to budeš vyhodnocovat. To jsem teďka taky já to zvědavý. vyhodnotím úplně jednoduše, protože řekněte mi vaše tipy. Já jsem typl 280 metrů za sekundu. Já jsem typnul 823 km za hodinu. Tak, OK. Já to potřebuji přepočítat na kilometry v hodině. No, právě, frajere. To je krát 3,6. Máte u sebe někdo kalkulačku? Máš před sebou počítač, Jo, Vojto. tak já ho použiju, že? Ještě jsme to mohli prostě udělat v jednotce třeba furlongu za týden. Ty vole, příště ti to dám normálně v kilogramech na unci Čtvereční. Přesně, krychlovou. Tak. Super, takže v přepočtu na kilometry v hodině, tak ty si typl 1008 kilometrů. Jo? Já? Ano. Asi jo. Jo? A tím pádem máš, Honzo, lepší odpověď, protože ta odpověď je teda ještě daleko vyšší. Je to 40 320 km v hodině. No. Jo, tak... Takže tak. Tak jo, tak to nedopadlo tak skvěle. Gravitační síla je poměrně silná, potřebujeme opravdu vyvinout velkou rychlost. Kuba získal 3 body, tím pádem má nyní 11, Honza získal 2 body, tím pádem má 10. Je to velmi vyrovnané, tak jak vaše souboje zkrátka bývají. Vlastně jsme na tom jako stejně jako po rozhřívačce. Je to tak. Pojďme do druhého tematického kola. V druhém tematickém kole jsou pravidla stejná jako v tom první. Mám pro vás 10 otázek, bude jedno téma, můžete si navzájem získávat body od sebe, pokud ten první nebude znát správnou odpověď. Jiné bude pouze téma a připravil jsem si pro vás ohrožené a vzácné druhy. Může být. Může být? Jo, já jsem sice po jídle, ale děkuju. Rozumím. První otázka půjde za Honzou, protože má 10 bodů a to je méně než 11. Honzo. Toulám se ulicí a ranní dlažba studí. Někdy si připadám jak ohrožený druh. Poslední dobou noční pytky trochu nudí, svítá dřív a těžký je vzduch. Která kapela nahrála píseň Ohrožený druh? Já nechápu, že ho furt necháváme dělat ty otázky. Já taky ne. Prostě, že jsme mu to furt nevzali, tuhle pravomoc. Já si myslím, že bychom měli jako kapela Metallica dát inzerát. Jo, hledáme někoho do kvízu. Dívej se, jako kdo jiný to může být, než vohnout. Ne, není to vohnout. No, tak ne. Kubo? Jsou to Monkey Business. Ne, je to kabát. Nikdo nezískal bod. Je to album Go Satane Go, datum vydání rok 2000. Go Satane Go? jo, tak jmenuje to album. Jo, to já věřím, já se nad tím jenom pozastavuju, ale to je moje taková osobní věc. Jo, líbí se ti to? Právě že ne. Jo, moc se ti to nelíbí, dobře. A kdyby se to album jmenovalo Go Kubo Go? Pořád, nevím, ne, jeden dál. A byla by v ní píseň Ohrožený druh? Tak to by bylo přesně. No. To je krásný, jak ty si prostě o sobě fakt jako myslíš takové jako věci. To není pravda. Ne? Ne, to je poza. Je to poza? Já jsem hrozně skromný a hodný člověk. Ale jako potvrzuju. Jo. Já asi taky. Druhá otázka. Kubo, kterou rostlinu chtějí ve známé písni zachránit činasky? Ve známé písni chtějí zachránit rostlinu, Ano. chtějí zachránit růži. Nikoli.
Honzo. Kterou rostlinu chtějí, já si myslím, že by to mohlo být blatouch. Já nevím. Teď si pojďme zaspívat. Ne. Zachraňte aspoň kapradí. No jo, jasně. Pro ty, co nás tu nahradí. Jo? Jo, já to písničku znám. Ani ne. Ne? Tak... Ale jenom bych rád dodal, že kapradí není ohrožený druh. Činasky nejsou ohrožený druh a píseň o kapradí taky není ohrožený druh. Mě vždycky na táboře a i ve škole říkali, že prostě kapradí je chráněné, takže to jako, že ho nemáme trhat. Tak jo, pojďme na třetí otázku. Vojtíšku, nešahej na tu zásuvku, tam jsou skřitci, jo? A ty by se To mi vyplašil. neříkal nikdy nikdo. Dobře, maminko. O 20 let později. Na zásuvky se nešahá, protože tam jsou skřitci. Jak zdíve známe písní od Vohnoutu? Třetí otázka, Honzo. Mimochodem zatím jako ohrožený druhy se jako doslova nekonají, jo? Jo. Ale Tak že by to bylo nějaké překvapení. Jakou písničku máš v další otázce? Jo. Už to bude bez písničky. Poznej ohrožený druh podle nápovědy. Je jeden z 6 druhů ve své čeledi, kdysi poměrně početný druh rozšířený v jihovýchodní Asii druhovým jménem sumaterský. Je to tygr? Není to tygr. Je to outloň? Není to To se kde vzalo? Já jsem byl v zoo teďka před 4 dnama s Vojtou, paradoxně jsme byli. Ano. A outloň tam byl, myslím. No, tak já jsem ale aktuálně hledal nosorožce. No? A to je... To byl můj druhý tip. Jo? A, hej, to říkáš až podezřele často, Honzo. Jako říkej Hele, k tomu ne, i ty. ne, Vždycky, když ty odpovídáš, tak řekni i ten druhý typ, protože pak se tomu těžko věří. Prostě. Dobře, no já jsem jako váhal nosorožec nebo tygr. A byl to nosorožec, ale ty si řekl tygr, což nebylo správně, tím pádem se nezískal bod. Aktuálně je nosorožec, tento sumaterský, klasifikovaný jako kriticky ohrožený, přičemž aktuálně žije už jen několik desítek jedinců. Čtvrtá otázka jde za Kubou. Ano. Jaké zvíře bylo známé pod jménem Osamělý George? Osamělý George byl medvěd. Nikoli. Osamělý George byl druh koně. Byla to želva. Konkrétně želva sloní. Je to nějaký takový ten extrémně, co vydržel dlouho, ne? Ano, Jo. Osamělý George byl dlouho považován za posledního zástupce želvy sloní a když v červnu 2012 zahynul, předpokládalo se, že je to úplný konec tohoto poddruhu. On měl tuším nějak 100 let, jo, že jako prostě byl takhle známý. Nicméně ekvádorští vědci v listopadu toho stejného roku 2012 oznámili, že na Galapágách nalezli želvy, které mají stejné genetické rysy jako právě George, takže pravděpodobně ještě ta želva sloní nějak jako žije, ale potom už jsem se dál nepídil potom, jako kolik jich je nebo jak je, ale dlouho byl považován osamělý George za jediného svého druhu. Chudák George. Jo, já prostě úplně vidím, jak on si prostě otevře ten Tinder a prostě tam prostě 0 jako lidí v okolí. Jo, nemá nikam swipeovat, no. A pak Smutný život želv. To si myslím. A želva mimochodem je písnička od Olympiku. Nechci jako předbíhat do další otázky, ale mám pocit, že se tam objeví. Ne, Olympik nemám úplně takový přehled v nich, takže ten tam nebude, bohužel. Ale děkuji za ty, pravděpodobně se objeví v nějakém dalším kvízu. Skvělý. Pátá otázka. Honzo. Nasacabatrachus sahyadrensis je nově objevená exotická žába v západním Ghátu na jihu Indie. Byla nalezena indicko-belgickým týmem v roce 2003 a bývá považována za objev století. Jak se žába nazývá českým jménem? Prosím tě, řekni mi to ještě jednou latinsky. Nasacabatrachus sahyadrensis. Sahyadrensis. Já si myslím, že by to mohla být žába žluto-oranžová. Ne? To bude rosnička Sachabatrienzeová. Ne, stačilo ti změnit barvu. Je to fialová žába. Fialová žába? Nějaká barva. Jo? Ne, No. nevidím. Okay. Žába žije většinu roku pod zemí a na povrch vylezá jen na 2 týdny v roce kvůli páření. To je pravděpodobně důvod, proč byla objevena až teprve nedávno. Živí se mravenci a termity. Což je jako, což většinou žáby teda se neživí. A čem je tak revoluční? No, že objevili tento druh až v roce 2003.
Jo, protože to objev století, nebo objev... No, protože asi nečekáš, že zase někdo něco vyleze, tak si říká, tak... Jo. No. A v roce, takhle, dávat objev století v roce 2003 mi přijde trochu předčasné, ale třeba, kdo já jsem, abych to hodnotil. To ještě nevěděli, že, že o 20 let později v roce 2023 vznikne nový podcast Quiz Please třeba, že? No, to je objev století. A tohle je za mě jako objev století, rozhodně. Jo, a my nevylízáme jenom 14 dní v roce. My vylízáme každý týden. Každý ve středu. Za účelem páření. Ach jo. Jo, ale kdybyste věděli, co se tady děje o přestávkách. Co děláme o přestávce? Přijďte se někdy podívat. Pojďme na 6. otázku. Pojďme získat nějaké body už, kluci. No tak pojďme. V tomhle kole. Nyní se ptám, Kubo, na primáta rodovým jménem Nartoun. Jedná se o drobného živočicha, který obývá jednu z asijských zemí, podle které se také jmenuje druhovým jménem. Jak zní jeho druhové jméno? Asijských zemí? Mhm. To bude Nartoun nepálský. Ne. To je Nartoun barmský. No pozor, jo, on se to jmenuje Myanmar. Ta země. Tak pardon, Nartoun myanmarský? Ne, je to Nartoun filipínský. Ha? Je vyhodnocen jako téměř ohrožený druh. Takže se téměř dostal do tohoto kola. Ale dal jsem ho sem proto, což mě zaujalo, že tohleto zvíře bylo inspirací pro vytvoření postavy mistra Jody. Že on má jako podobný pohyb, jako má mistr Yoda. On bojuje se světelným mečem a používá sílu? Ne, ale tak jako, že skáče a je to tak, jak se a taky tak divně mluví. Jo. Rozhodně. A vypadají jako fakt podobně. Jak když jsem jako viděl poprvé Nartouna, tak jsem si řekl, to je mistr Yoda. A potom jsem jako koukal na nějaký krátký dokument o tom zvířeti a opravdu tam zaznělo, že byl inspirací pro jako postavu mistra Jody. A jako kdo vypadal, když se snažil podívat po druhé? Jako Nartoun filipínský. Aha. Proč si se mě tady děláte prdel celou dobu? Hej, posloucháš ten svůj quiz? To nejde nic dělat nic jiného než prdel. 7. otázka. Honzo. Poznej houbu podle popisu. Klobouk dosahuje průměru 60 až 150 mm, povrch je červeně vláknitě žíhaný s růžovým nebo červeným podkladem. Rourky jsou 10 až 25 mm dlouhé, společně spory mají žluté až zlatožluté zbarvení. Latinský název je Butyriboletus regius. A ještě dám jednu nápovědu. Ta nápověda je Charles III. Prosím tě ještě jednou, jak to bylo latinsky? Nečímu to tepe k ničemu. Butyriboletus regius. Je to muchomůrka královská. Se líbí, jak ty to říkáš suverénně, tady tyhle prostě hovadiny. No, já ti pak něco řeknu. No tak dobře, já říkám, že to je muchomůrka červená. Honza, tam něco bylo. Ano, něco tam bylo. Regius je královská, myslím si, že to královská jsem měl dobře. A je to hřib královský. No. Tak to se v tom případě opravdu omlouvám. Jo, já jsem tam právě dával tu nápovědu Charles III, což je jako král. To jsi věděl, Kuba? To jsem jako věděl, ale... Dobře, mimochodem, houba je sice jedlá a výtečná, ale hlavně velmi vzácná, takže se nesmí sbírat pro kuchyňské využití. Za sběr nebo činnost vedoucí k zániku tohoto zákonem chráněného hřibu hrozí pokuta ve výši 50 000 korun pro fyzickou osobu a až 1 milion korun pro právnickou osobu za každou utrženou plodnici. Jo, takže to tak jako přijdeš, vezmeš třeba 5 takových hřibů a 250 vykešuješ. No, dobře. Zatím žádný bod, ale jako aspoň něco. Pojďme teďka. Kolikátá je otázka? 8. Otázka, ještě nemáme bod. Kubo, kriticky ohrožený druh plaza gaviála indického můžeme v České republice spatřit v pražské zoo nebo soukromé krokodýlí zoo Protivín. Ve druhé zmíněné se do konce roku 2017 vylíhla mláďata. Kolik se jich podařilo odchovat pro další evropské zoologické zahrady? Máš toleranci 1 mládě. Tak oni ti krokodýlí mají hodně, že jo. Oni tam dají těch vajíček, těch je tam já nevím 20 třeba. Teďka se to, že jo, něco se nepovede, mám toleranci 1. Myslím jako, že se nepovede odchovat, ne jako, že to je prostě, že třeba nemám maturitu nebo tak. Já si myslím, že těch mláďat bylo 14. A to je naprosto přesná odpověď, Kubo, neuvěřitelné, získáváš svůj první to je prostě bod. Jediné číslo, které mi může jako přinést body, je tohle číslo.
Vylíhlo se tehdy 17 mláďat a 14 z nich se podařilo No, tak to jsem vlastně to. pro Jo. další evropská zoo. Čeští gaviálové z protivína jsou od roku 2018 v zoologických zahradách v Belgii, ve Švýcarsku a také třeba na Kanárských ostrovech. Ty jo, takový cestovali gaviálové. A přijeli jsem vlastně z Indie. Vlakem? Ne, letadlo si vzali. Aha. Možná stopem, nevím. Jo, vlakem by to Stopem? trvalo. Ty bys zastavil krokodýlovi? Hlavně on má takovou pacičku jenom. On by vůbec nebyl schopen. Ach jo. Ale pak mu zastaví takový jako sympatický kamion s logem Lacoste a ten je vezme. Jo, pojďte kuci, vzadu vás mám už několik. 9. otázka. Honzo, tento v Česku kriticky ohrožený druh motýla má své rodové a druhové jméno složené z barvy a světové strany. O kterého motýla jde? Modrásek východní. Bělásek východní. Jo. Fuck! Ne. Dobře, no, tak jo. A pojďme rovnou na A 10. já jsem teda chci říct, že jako jsem odpovídal po Honzovi, ale Bělásek východní mě napadl jako sám od sebe. Jakože první tě napadl Bělásek. Jo, a Honza řekl Modrásek, tak jsem říkal, zkusím to. A to východní mi vlastně potvrdil, jsem si říkal, tak to zní dobře. Když on to potvrdil, tak to nebudu měnit, tu světovou stranu. A to. Je to zajímavé, jak to funguje všechno. Pojďme na poslední otázku z ohrožených druhů. Budu se ptát na číselnou odpověď, takže je šance, že tam ještě nějaký bodík přidáte. 6. Kolik procent na webu ČSFD má film Ohrožený druh z roku 2021? To pořád může být jako tahle odpověď. Ne, může. Tak málo to být nemůže. Ohrožený druh je film, o kterém jsem neslyšel, to znamená, to bude nějaký takový prostě average movie, co? Ten bude mít 52%. Protýkám, není žádná tolerance? 5% tolerance. Jo, 5% tolerance. Já potvrzuji, já jako úplně prostě přesně vidím, že to je takový ten modrý pruh, jo, co ty filmy mají. A v tom modrém pruhu je číslo 65. Je to ještě mnohem méně, je to 29%. A tam hraje Langmajer, nebo proč to má tak málo? Ne, on je to americký film. A je to o bohaté americké rodině, která se vydala na svou snovou dovolenou do Keni, aby utužila vztahy. Jejich dechberoucí safari se ale změní v boj o život, když jejich dodávku převrátí nosorožec. Ocitají se tak v divočině na vlastní pěst a na konci potravinového řetězce. Viděl jsem trailer a nepustím si ho. Dobře, tak jestli to má 20, kolik? 29%, no, tak se na ničemu divit, no. Vy jste v ohrožených druzích získali krásné 2 body celkem a oba 2 získal Kuba, to znamená, že má 13 bodů a Honza si stále drží svých 10 a s těmito bodovými zisky jdeme na krátkou přestávku. Partnerem podcastu Quiz Please je Moravskoslezský kraj. Děkujeme. Jsme zpátky a s námi i třetí bonusové kolo, kterému říkáme Top 10. Top 10 dostanou naši soutěžící pokyn k tomu, ať vyjmenovávají položky ze seznamu. Seznam může být různě velký, každý dostane jiný seznam, podstatné však je, že pokud vyjmenují žádnou až 3 položky, nemají žádný bod. Pokud vyjmenují 4 až 6 položek, získají 1 bod, pokud 7 až 9 je to za 3 body a pokud vyjmenují 10 položek, získají 5 bodů. Na vyjmenovávání budete mít přesně 1 minutu a jak jsem říkal, každý z vás dostane jiný seznam. Jako první bude odpovídat Honza. Mě začíná znervozňovat, že se u toho usmíváš. Jo, přesně, já je to takové. se u toho usmívám. Má tam takový potutelný úsměv. Co to může znamenat tohle? Tady, tuším, že to bylo 2 týdny zpátky, tak jsme tady měli téma tenis a já mám top 10, které se tenisu dost týká. Honzo, budeš vybírat ze 17 položek, to ti rovnou můžu říct, takže máš tam rezervu, takže sázej všechno, co ti k tomu bude připadat. Honzo, já jsem ještě neslyšel otázku, ale když dáš 2, tak seš dobrý. Jo. A ta otázka zní. Vyjmenuj co nejvíce finalistek Wimbledonu ve dvouhře od roku 2010 včetně do roku 2023 včetně. Tvá minuta začíná teď. Serena Williams. Ano, správně. Venus Williams. Správně. Šarapovová. Ano, správně. Tak. A jak se máš, Vojto? Ne, počkej, dobře, tak Kvitová. Ano. Mám bodík a jsem jako fakt mega spokojený. Jo? A teďka vlastně nevím, jestli mám jako říkat jména, abych prostě... Jo, zkus to. Jo, dej, co tě napadnou jména. Jo, ale mě napadají prostě jména prostě sportovkyní, o kterých vím, že nejsou tenistky. Třeba?
Třeba Ester Ledeska mi tam skočila. Tam nevyhrál. Ale já vím, že, protože to není tenistka, jo, ale dobře, Sablíková, ne, to je... Říkám, mě tam skáčou, já vím, že není tenistka. Ach jo, a proto jsem chtěl radši mlčet, jo? Ne, ale pojď ještě, to je zábavné. Pojď. Špotákovou dej. Jo, a Zátopková, že? Zátopková. Jo, v roce 2000. Ne, já mám prostě bodík a já si prostě zachovám svoji důstojnost mlčením. Honzo, řekl si Sablíková před chvíli. Na svůj důstojnost už si zase zakopal prostě 2 metry pod kurt. Ne, počkej, já jsem řekl Sablíková a dodal jsem, ale vím, že to není tenistka. Já prostě mě tam skákali jména. Já to si dodával u Ledecké. U Sablíkové jsem to taky řekl. Jo, dobře. Jo. Takže vyjmenoval si obě sestry Williamsovi, Petru Kvitovou a Máriu Šarapovovou. Zbyli ti Věra Zvonarevová, Agněška Radvaňská, Marion Bartoliová, Sabín Lisická, Eugene Bouchardová, Garbiň Murguruzáová, Angelika Gerberová, Simona Halepová, Ashley Bartyová, Karolína Plíšková, Ons Džáburová, Jelena Rybaníková a Markéta Vondroušová. Ty Češky se tam jako dali ještě. Ty dvě Češky, tu Plíškovou a Vondrouškovou jsem slyšel aspoň jako Vondroušovou. Jsem aspoň někdy v životě slyšel a ten zbytek jako no idea. Možná tu Vondroušovou si slyšel protože vlastně vyhrála ten poslední Wimbledon. V loňském roce vyhrála Markéta Vondroušová. Je to možné. Ale každopádně, i kdybych dal ty dvě Češky, tak by to nic nezměnilo na stavu, že bych odešel s jedním bodem. Je to tak. Protože ty fakt opravdu ty ostatní jména prostě ani obraz, ani zvuk. OK. Ty bys něco uhodl ještě navíc, Kubo? Asi ne. OK. Hele, uvidíme, jak dopadneš ty ve svém top 10. Honza je se svým podíkem spokojený. A já si myslím, že bys nějaký bod přidat mohl, Kubo. Byť jako top 10 není tvá úplně oblíbená kategorie. Ne, tvoje top 10 není moje oblíbená kategorie, jinak já to mám docela rád, jo? Jasně. Já jenom bych chtěl říct, že vylučovací metodou z toho vyplývá, že moje top 10 je Kubova oblíbená kategorie. Já mám rád i svoje top 10. Dobře. Já mám ty svoje taky rád. Ale my ne. Kubo, ty budeš vybírat z 23 položek. Tyjo, to je docela dobrý. Je jich tam dost. A budu po tobě chtít, ať vyjmenuješ co nejvíce vítězů soutěže Stardance, když hvězdy tančí. Tvá minuta začíná teď. Chceš jako i ty celebrity, i ty... Všechno počítám. Dobře, takže Dominik Vodička. Ano. Veronika Kek-Kubařová. Ano. Daria Stomatová, nebo jak se jmenuje. Daria, teďka se vyhrála. No, Daria se jmenuje. No, potřebuji příjmení. Daria Pavlovičová. Ano. Takhle se jmenuje. S kým ona tančila? Ona taky tančila s Vodičkou, ne? Oh shit. Kdo to ještě vyhrál? Šeberle to nevyhrál, nevím. Ten skokan na lyžích, Aleš Valenta to vyhrál. Ano. Kdo to ještě ta Samková to nevyhrála, že? Ne, ta byla teďka. Já nevím, kdo to vyhrál. Vyhrál to ten Vladimír Dlouhý, ne? Ne, Vladimír Dlouhý není tady. Ne, počkej, jak on se jmenuje? Ten takový ten daber, co... nevím, taky beru tohle, co mám. Já si to nepamatuju, no. Já Stardance mám rád, ale vlastně si tohle moc nepamatuju. OK, vyjmenoval si Dominika Vodičku, ten to vyhrál 2krát. S těma dvěma, které jsem vyjmenoval. Ano, s Veronikou Kubařovou a Dáriou Pavlovičovou a pak si vyjmenoval lyžaře Aleše Valentu. Chyběl ti Jan Cina, Cina to vyhrál. Ano, Adriana Mašková, Jiří Dvořák, Lenka Nora Návorková, Zdeněk Piškola, Veronika Lálová, Marie Doležalová, Marek Zelinka, Anna Polívková, Michal Kurtiš, Kateřina Baďurová, Jan Oder, Pavel Kříž, Alice Stodulková, Dana Batulková, pak je tady znova ten Jan Onder, takže pardon, bylo jenom 22 položek, Iva Langerová a Roman Vojtek a Kristýna Coufalová. Dobře. Jo, ty jména samozřejmě všechny mi něco říkají, ale z hlavy bych je nedal. Oba dva jste získali po 1 bodu ve svém top 10, Kuba má aktuálně 14, Honza má 11 a my jdeme do posledního tematického kola. Poslední tematické kolo má stejná pravidla jako 2 tematická kola předešlá, s tím rozdílem, že máme jiné téma. To téma jsou bubliny.
A písničky, ve kterých se objevují. Hele, na písničku mám jenom jednu otázku. Ať vyjde na Honzu, Bych chtěl říct. Takže pojďme na to. První otázka jde za Honzou. Bubliny jsou velmi typickým prvkem komiksu. Který komiks začal vycházet 17. prosince 1938 jednou týdně na zadní straně časopisu Mladý hlasatel? Byly to Rychlé šípy. A to je správná odpověď. Honza získává svůj první bod v tomto kole. Autorem je samozřejmě Jaroslav Foglar. Druhá otázka. Kubo, v jakém filmu zaznělo? Bubliny, bubliny, malý a velký bubliny, všechny bubliny zachráním, bubliny! Nebo hledá se Nemo. A to je správná odpověď. Kuba získává také svůj první bod v tomto kole. Je to film z roku 2003, na ČSFD 86%, všichni jsme viděli, všichni máme rádi. Třetí otázka. Honzo, William Brownrigg, Joseph Priestley, Thorburn Olaf Bergman. Co mají tito pánové společného? Jsou to všechno držitelé rekordů, Guinnessovy knihy rekordů za největší bublinu na světě. Nikoli. Kubo? Je to tým, který reprezentuje Švédsko v zorbingu v takové té obrovské bublině. Ne. Ty jsi to řekl tak suverénně, že já jsem ti to naprosto věřil. Ne, není to pravda. Takhle já žiju celý svůj život. No. Všichni tři jsou nezávisle na sobě považováni za vynálezce bublinkové vody. Vody s bublinkama. Informace o tom, kdo byl skutečně první, se poněkud rozcházejí. Prvenství se obecně přisuzuje Angličanovi Williamu Brownriggovi, který vodu obohacenou o oxid uhličitý vyrobil údajně již roku 1740. Šťastnou souhrou náhod na to přišel roku 1767 jiný Angličan Joseph Priestley, mnohdy považovaný za skutečného vynálezce sodovky. A nakonec se autorství připisuje i švédskému chemikovi Thorburnu Olafu Bergmanovi, jenž perlivou vodu namíchal roku 1771. Jo, takže jsou to vynálezci bublinkové vody. Nevadí, pojďme na čtvrtou otázku. Kubo, která země je největším konzumentem šampaňského vína, které je také nazýváno jako bublinové víno? Francie. A to je správná odpověď. Kuba získává svůj druhý bod. Tak vycházím z toho, že šampaňské pochází z provincie Šampaň, která leží ve Francii, že? A to je pravda. Francouzi skonzumují kolem 52% celkové populace šampaňského, což je asi... Také populace šampaňského. Produkce, jsem se přeřekl. Ses nikdy nepřeřekl? Ne, nikdy. nikdy. Ani jednou. Ani jednou. A už vůbec se to nikdy nestalo v tady tomhletom podcastu. Každopádně je to asi 162 milionů lahví ročně, co Francouzi vypijou. Pátá otázka. Honzo, z jaké země pochází umělec, který vytvořil největší bublinový tunel na světě? No, já si teďka vzpomínám na to, jak bylo téma bizarní soutěže a všechny odpovědi byly buď Finsko nebo Japonsko, takže já řeknu Finsko. Nikoli. Já řeknu, že pochází z Francie. Pánové, je to Matěj Kodeš z Lise nad Labem. Je to rekord z roku 2010. My jsme tak neuvěřitelně zajímavý národ. My máme prostě takové samé prostě reprezentanty a rekordmany, to je úplně báječné. Je to skvělý. Ale v takových jako bezvýznamných věcech. Ale to takhle nemůžeš říkat. Co by na to řekl prostě ten pán z Písku? Ježíš. Pepa něco. Josef... Ptáček? Ne. Ježíš Maria. Tak ale počkej. Já to vygooglím. Pepa Šálek. Nestihl jsem to vygooglit, vzpomněl jsem si, je to Pepa Šálek. Pepa Šálek z Písku. No ježíš, zdravíme. Zdravíme, přijďte. Už nás vás vyzýváme. Je to tak. Jinak on ten bublinový tunel vytvořil za pomocí obřího bublifuku. Ten tunel měl 24 metrů a 10 centimetrů. Překonal tak světový rekord o téměř 12 metrů a vyfoukl tak první místo. Vyfoukl. 24 metrů. To je takový ten tunel, jak vemeš takovou tu obruč a jo. uděláš... Jak to uděláš 24 metrů tohle? A 10 centimetrů. Zeptejme se pana Matěje z Lise, nebo odkud? Z Lise nad Labem, no. No, tak zdravíme do Lise nad Labem. To by byli jako skvělí hosté, podle mě. Jako Pepa Šálek z Písku proti prostě Matěji Kodešovi z Lise nad Labem. Já nevím, do jaké míry by byly jako kvízově zajímavý, ale kdyby dělali bubliny nebo plank,
Paráda. No, jeden z nich Matěj by pořád dělal jako bubliny a během celého vlastně toho dílu. Ano a Pepa Šálek, tak ten by tady celou dobu byl v plenku. A myslíte si, že ten pán žije celý život v bublině? Jo. Možná v takové sociální bublině. Akorát problém je to, že tady naše studio nemá 24 metrů. Tak musel dělat dokola tu jako spirálu. Vymyslíme nový rekord, první podcastové studio, které se vlezlo do jedné bubliny. Jediný čistě bublinový podcast v České republice. A na Slovensku. Rozhodně. A v Rakousku. Nicméně, abychom si téma Matěje Kodeše úplně nevyčerpali, tak já jsem na něj hned udělal i druhou otázku. Jo. U něj totiž zůstaneme. Na svém kontě má také rekord, kdy do jedné bubliny uzavřel skupinu lidí společně se Škodou Kodiaq. Kolik lidí se s tímto vozem do jedné bubliny vešlo? Máš, Kubo, toleranci 50 lidí. 50 lidí. Tak já čistě na základě té tolerance řeknu, že jich tam bylo 217. Tolik jich tam nebylo a nejsi v toleranci. Honzo, zkusíš? Já normálně začínám tušit. Jednoho dne se stane, a nejsem si jistý, jestli to je teďka, ale jednoho dne se stane, že Vojta řekne, tolerance je 50 lidí a správná odpověď bude třeba 48. A já... Tak ještě mu dávej tyhle blbý nápady. Já řeknu, že jich tam bylo 69. Nice. Kubo, ty ses netrefil jenom o kousek, bylo to 275 lidí. Ty jsi řekl 217, to znamená, že potřeboval si ještě 8 přidat, aby se zvešel. 8? Jo, 275 lidí do jedné bubliny a k tomu ještě Škoda Kodiaq, jo. No. Obvod té bubliny měl 34,84 metrů. Ten rekord je z roku 2017. A Matěj Kodeš tu bublinu vytvořil tak, že obruč vyrobenou z leteckého duralu, potaženou savým materiálem a ponořenou do koryta ze 170 litry mýdlového roztoku, zvedl pomocí lan a 6 kladek umístěných nad ocelové konstrukci. Tímto zvednutím obřího fukového oka vytvořil kolem celého zhluku lidí a vozidla souvislou mýdlovou stěnu. Prostě jako, jak nad tím musel ten borec přemýšlet, aby jako se tam ty lidi vešli a aby opravdu jak člověk v sobě objeví tenhle talent. Jo, a právě já jsem ještě chtěl říct, prostě, jako, co děláte? Já jsem profesionální bublinář. Jo. No, je to tak. Tak chcete auto třeba do bubliny dát? Taková myčka vlastně. A jak dlouho to vydrželo, to nevíš, ta bublina? To nevím, ale to se dá dohledat. A kdy to bylo? 18.1.2017. Podle mě už jako praskla ta bublina. To jako jo. Puste nás ven. No, vydržte tam, hele, je to rekord. Je to rekord, jo, musíte proto něco obětovat. Ne, puste nás ven, my jsme prostě půlku z nás sežrali prostě. Jo. Z 275 nás tenis bylo už jenom 112. Kodiaq už je dávno rozebraný. Kodiaq by vypršel STKčko mezi tím. No, to už asi jo. Ach jo. 7. otázka. Honzo, no, pojďme. Chtěl jsi ještě něco dodat? Ne. Dobrý. 7. otázka. Americký inženýr Alfred Fielding a švédský vynálezce Mark Cavaness se snažili v roce 1957 vyrobit 3D hmatovou tapetu. Místo toho však vyrobili něco jiného. Co to bylo? Já doufám, že správná odpověď je bublinková folie. A to je správná odpověď, Honza si připisuje svůj druhý bod. Projekt s tapetou byl neúspěšný, ale o pár let později Fieldinga napadlo využít ji jako obalový materiál změkčující nárazy. V lednu 1960 založili společnost s názvem Sealed Air a bublinková folie byla patentována a dodnes je velmi hojně používána. Dodnes si ji praskáme. Je to tak. 8. otázka. Kubo, přijde ta otázka na písničku. Máme to dneska hodně hudební. Vohnout. Ne. Jelen. Já ti položím tu otázku. Miraj. Která skotská rocková skupina vydala v roce 2009 píseň Bubbles? Neznám žádnou skotskou rockovou skupinu, takže řeknu Green Day. Jsou Američani. Nikoli. Honzo, zkusíš? Já přemýšlím, jestli znám nějakou skotskou rockovou kapelu. Já řeknu Guys in Kilts. Je to Biffy Clyro. Biffy Clyro. To nocí Janek, náš kamarád, na tričku, tím toho zdravíme. A nezdravíme dneska Davida. Nezdravíme dneska Davida, ale zdravíme I když se Janka. tady David stejně nějakým způsobem jako dostal. Jak se jmenuje?
Janek má bych. Jo, jasně, vím, který. No, jasně. Ahoj, Janku. Takže nikdo nezískává bod. Nevadí. Pojďme na 9. otázku. Honzo, jaký je anglický název pro ekonomickou bublinu, kterou jsme mohli sledovat v období od roku 1996 do roku 2001? Ekonomická bublina? Já nevím, mě napadá hypoteční bublina. Ta byla později. Nevím. Bude to fakt... Fakt to nevím. Přisahám. A já si myslím, že oba dva to víte. Je to dotcom bublina. Vůbec. No jasně, jo. Jinak známá také jako internetová horečka nebo internetová bublina. Během této bubliny masivně zrostlo používání internetu a docházelo k rozmachu internetových firm a jejich následnému propadu. No, Jo. Takže, Jo, ale o tomhle pojmu jsem nikdy neslyšel. Jo. Dobře. Jakože nevytáhl bych to, což se obviously jako prokázalo, protože jsem to nevytáhl. Ale znám to ten termín, jo. Tak jestli chceš, tak to ještě vytáhni. To je můj tenis. Vidíte, na začátku se ten Ford tak nezdá, ale jak ho ždímáme. No, ždímám. 10. otázka. Kubo. No. V letech 1636 až 1637 nastal vrchol jedné jisté ekonomické bubliny, která se přímo týká území Beneluxu. Pro nákup jedné jisté komodity se lidé nezdráhali prodat svůj dům, dvorec či statek. O jakou komoditu jde? Jenom pardon, když říkáš dvorec, tak tím myslíš tenisový kurt? Nemyslím tenisový kurt. O jakou komoditu by mohli mít tam ti lidé zájem? Já si myslím, že to bylo o brambory. Nebyly to brambory. V jakých letech? 16 něco. 1636 až 1637. A kvůli toho prodávali dům, tohle. Dům s tenisovým kurtem. Mně napadá, ale to je prostě blbost, mně napadá koření. Jsou to tulipány. Aha. Respektive tulipánové cibule. V roce 1637 se dokonce objevil případ výměny pivovaru v Utrechtu, který měl hodnotu v té době 30 000 guldenů za 3 kusy vzácných cibulí. Ve stejné době se dal v Amsterdamu koupit měšťanský dům pro porovnání přibližně za 10 000 guldenů. Právě v této době převýšila nabídka poptávku a ceny tulipánových cibulí začaly prudce klesat. Tam prostě fakt jako byli úplně všichni šílenci do tulipánových cibulí a jako různě šlechtili. A to byl takový prodávali. Bitcoin 17. století, ano, prostě jo, tulipány. Přesně, to byl Bitcoin 17. století. Kryptotulipány. Kryptotulipány, oni teď těžili. No, vlastně, okay. A vlastně jako doteď jaká, že jo, Nizozemsko jako je tulipánama jako prostě absolutně jako známe. A to byla 10. otázka, že? To byla 10. otázka. Takže teďka to konečně můžu říct. Já prostě v sobě od první otázky nosím jednu věc. Byl jsem překvapený, že to nezaznělo, protože první otázka byla otázka na rychlé šípy. Ano. A oni měli psa a ten se jmenoval Bublina. A já jsem čekal, že se to tam někde objeví a nechtěl jsem dávat Kubovi na povědu. Tak neobjevilo se. Jo, tak... Já jsem při pátrání otázek na téma bubliny jsem nedošel k tady. Jsem sice došel k rychlým šípům, ale nedošel jsem úplně k tomu, že jejich pes se jmenoval Bublina. Ale to je dobrý tip, to možná by byla lepší otázka, než jenom se hloupě zeptat na rychlé šípy. Mohl jsem jí tam jako víc dohloubky. Ne, zeptal se úplně chytře, Vojto. Díky. Já si celkově jako si myslím, že tohle to bylo dobré téma, jako si ho i sám zhodnotím, dobře. Že bylo lepší téma než teda ohrožené druhy. Tak i ty bodové zisky k tomu napovídají. Tady jsme to získali kolik? Oba dva po 2, to znamená Kuba má 16, Honza má 13 a s těmito bodovými zisky. No jako nic moc do finále. Nic moc do finále. No pojďme to rozmnožit. No tak uvidíme. Jsem zvědavý na vaše sázky. Tímto jdeme do finále. Ve finále mají naši soutěžíci ještě na poslední chvíli vzít ten delší konec na svou stranu a uzmout si vítězství pro sebe. Já dám našim soutěžícím 3 okruhy otázek. Už si otázky nebudou moct od sebe navzájem krást, ale budou si moct na ty dané okruhy vsadit své body. Na každou otázku, na každý okruh musí vsadit minimálně 1 bod, maximálně 10, ale celkově nesmí přesáhnout ten fond, který mají. Honza má 13 bodů, 16 bodů má Kuba. Ty okruhy jsou, pánové, Síry, NATO a let's go, Harry Potter.
No jo. Harry Potter je téma, které máme všichni rádi, ale reálně o něm nikdy nic nevíme, protože kdykoliv se objeví otázka na Harryho Pottera, tak většinou neslyšíme správnou odpověď. Minimálně teda v našem tady pořadu Quiz Please. Pánové si sází své body. Máme téma síry, NATO a Harry Potter. Na každý z těchto okruhů musí vsadit 1 až 10 bodů. Maximálně ale v celkovém součtu nesmí přesáhnout všechny body, které mají. Honza má 13, Kuba má 16, já vidím, že už máme pomalu rozsázeno. Takže Honzo, jak si své body rozsázel? Já jsem na síry vsadil 7 chutných šťavnatých bodů. Ano. Na to jsem vsadil 2 body a na Harryho Pottera jsem vsadil 4 body, čímž jsem dnes opět rozsázel vše, co mám. Je to all in. Já jsem si jeden bodík nechal, takže jsem rozsázel pouze 15 bodů z těch 16 a vsázel jsem úplně jinak než Honza. Siri mám za 3 body, na to mám za 4 a Harryho Pottera za 8. Dobře, věříš se na Harryho Pottera? Je to risk. Je to risk. Já jsem totiž na Harryho Pottera nikdy neodpovídal, protože já jsem to téma Harry Potter měl ve vánočním díle a jako samotné téma jsem Harry Potter ještě nikdy nedostal. Jo, a vlastně vždycky to bylo maximálně nějaké rozehřívačce. No, takhle jako jasně, jo, tak ty otázky se objevují, ale že by to bylo vyloženě téma, které by mířilo na mě, tak to se zatím nestalo. Rozumím. Takže já můžu ještě dokázat, můžu nás ještě zachránit jako znalce Harryho Pottera. Ale minulý týden si měl v rozehřívačce otázku na Krásnohulky, Kruval a Bradavice. A to jsem měl správně. A to si měl správně. Takže zatím vlastně asi je to dobrý. Tak Pojďme na první okruh síry. Honza začíná. Honzo, z jaké země pochází sýr Emmental? Známý v angličtině tak jako Swiss cheese, tedy ze Švýcarska. A to je správná odpověď. Honza si připisuje 7 bodů. Také už otázka, která tady byla. Přesně tak. Jo. Přesně tak. Pokládal ji Kuba. Ano, ve otázce na mléčné výrobky řekl bych ve 4. díle. Tak to už je historie. To už je historie. A okomentoval to přesně těmi slovy, kterými jsem to okomentoval já. Jo? Proto jsem je jako záměrně zvolil takto. Ano. Dobře. Druhá otázka. Téma síry a jde za Kubou. Ano. Otázka je podobná, ale ptám se na jiný sýr. Z jaké země pochází sýr Gouda? Gouda podle mě pochází z Holandska, nebo z Nizozemska. A to je správná odpověď, zatím je to teda 100%. Kuba si připisuje 3 body. Pojďme na další okruh a tím je NATO. Pojďme na to. Honzo, kde se konal první ročník Dnů NATO v roce 2001? Tak já doufám, že to je takový jakoby trošku chytáček a že to je tam, kde se to pořádá i nyní, a to je letiště Mošnov. Bohužel to není správná odpověď, Kubo, věděl by se akademicky. Nevěděl, taky bych na to šel stejně jako Honza. Bylo to v Ostravě na Černé Louce. Aha, tak jo. Tam se nemohlo nic vlít. Tam se vejdou 2 vrtulníky, možná nějaký skládací. No, ale nějakým způsobem to tam zvládli. A tam měli jenom fotky, ne? Byly tam první 2 ročníky dokonce. První 2 ročníky. Mm-hmm. Jo? Akce se koná každoročně od roku 2001, první 2 ročníky byly právě na Černé Louce. Otázka na NATO pro tebe, Kubo. Mm-hmm. Jak se jmenuje spolek, který je hlavním organizátorem Dnů NATO? Přátelé vojenství a kosmonautiky. To není správná odpověď, věděl by si akademicky? Mně jediné, co mě jako napadá, co mi dává prostě smysl vzhledem k tomu letišti, je Elmontex. Ne, je to Jagello 2000. Kuba ztrácí 4 body. Tak je, no. A pojďme tedy na téma, které nám to rozhodne, a to je Harry Potter. Honzo, co je to Veritaserum? Je to lektvar pravdy. A to je správná odpověď. Honza si připisuje 4 body. A jdeme dál, nebudeme to protahovat. Kubo. Já musím. Musíš. Ta otázka není těžká. Jak zní kouzlo proti pavoukům? Arania ex huma.
A to je taktéž správně, Kuba získává 8 bodů. A jdeme počítat. Takže Kuba měl na začátku 16 bodů, 3 získal v sýrech, to je 19, o 4 přišel v Natu, to je 15 a dalších 8 získal v Harry Potterovi, to je 23 bodů. Honza měl na začátku 13 bodů, 7 získal v sýrech, to je 20 bodů, pak o 2 přišel v Natu a to je 18 bodů a nakonec 4 získal v Harry Potterovi a je to 22 bodů, to znamená, že o 1 bod vyhrává Kuba. Kuba, já ti gratuluju. Děkuju. Takže jsme ve stejném stavu jako po rozehřívačce. Pořád. No, akorát, že s tímhle rozdílem, že to už je stav finální a tak to prostě skončilo a já jsem za to rád, protože to bylo teda, ty jsi měl chvilku 20, já jsem měl pak 19, ty jsi měl 18, já jsem měl 15, ty jsi měl 22, furt jako, kdybychom měli jako live score, tak se to prostě neustále měnilo během toho finále, neustále. Je to tak, takže celkové vítězství v této sezóně zatím jsou 9 pro Kubu, 5 pro Honzu, 4 pro mě a s těmito body my půjdeme příští týden do finále. Příští týden si užijeme velké finále opět, už po druhé. Už po druhé, máte se opět na co těšit, my zase vymyslíme něco speciálního. Jo, je to tak. Pěkně se oblečeme, seženeme šáňo a uděláme si to hezky. Je to tak. Sledujte nás na sociálních sítích, snažíme se co nejčastěji vydávat také otázky dne. Honza sdílí na Instagramu, Facebooku vždycky ke každému dílu zajímavou koláž, nějaké memečko, které ten díl nějak vystihuje. Myslím si, že ten dnešní, tam se něco dá podojit, tam Honza něco určitě vymyslí. Mluvte o nás, šiřte Quiz Please mezi své přátele a mějte se krásně. Vidíme se zase za týden. Zase za týden, ahoj. Ahoj.